rámci našeho cyklu Rytmus moderní doby vítám kolegu a přítele Jiřího Trávníčka. Pozval jsem ho nejenom proto, že o něm vím, že je významný literární kritik, literární historik, že se zabývá i literární teorií a že zkoumá čtenářství a čtení. Ale dneska jsem ho pozval především proto, protože editoval knihu, která se jmenuje V kleštích dějin s podtitulem Střední Evropa jako pojem a problém. Vydal ji Host v Brně 2009 a je to taková speciální antologie. Je to antologie úvah, esejů, přemýšlení o střední Evropě. Jiří, co tě zajímá na střední Evropě natolik, že jsi na to téma napsal knížku? Děkuji za pozvání. Já pořád myslím, že jsem ji nenapsal, že jsem ji jenom poskládal a udělal k tomu nějaký závěr. Zajímá mě na tom to, že si myslím, že to je naše identita, třeba že ne tak úplně viditelná. Jo? Kdybych se udělal nějaký statistický výzkum toho, jak se cítí Češi, Moravané, Slezané, Středoevropady, myslím, že velké procento bychom nesklidili, ale čím více jdeme do historie, tím více se vlastně taková ta příslušnost tomuhle terénu odhaluje a není to pouze ten terén toho království a markrabství. Je to něco i zatím. Konec konců i naše státní celky nebyly jenom království české a markrabství moravské. Ty jsi říkal, že jsi napsal tu knížku, ale já si myslím, že tak trochu napsal, protože je složená ze 3 částí. Ty první 2 jsou ta vlastní antologie, první a druhá část, a třetí část si napsal. Je to jakýsi průvodce dějinami toho konceptu, toho pojmu a problému střední Evropy, ale zabývejme se nejdřív tou antologií. Dá se, je tam zhruba 2, nebo možná, když počítáme i ty diskuze, 30 autorů, spojuje něco ještě jiného, než to, že se cítí být Středoevropany? No, někteří se možná ani necítí, to my nevíme, jo. Ano, jsou tam někteří, myslím, Rusové či Rusky, tak tam je z té diskuse, tam jsou dva kulaté stoly, které se odehrály jeden v Budapešti, jeden v Lisabonu, a do které byli vtaženi i jako ruští intelektuálové. A ti naopak jako ten koncept střední Evropy odmítají, nerozumí mu, neví, proč se s ním tak jako zachází, neví, proč tady je na světě. Jo, je to takový důkaz trošku toho ruského, já nevím, jestli to nazvat šovinismus, ale takové té přezíravosti vůči tomu, co je trošku menší než Rusko. Ale je tam spousta zajímavých lidí, mě na tom bavilo to, že to jsou vlastně aktivní politici, v době, kdy to psali, jako byl třeba Buzek, mě persona velmi blízká. Pak třeba klasičtí historikové, kteří se proslavili, já nevím, v jiném kontextu než středoevropském, jako Erik Hobsbawm. A poté jsou to také vlastně třeba literáti, jo, jako Česlav Miloš a tak. Zkusme se podívat na některé z těch autorů, možná když bychom vzali to, co zmiňuješ v té své 3. části, tak tam zmiňuješ také české autory, popřípadě moravské autory. Asi studenty historie nepřekvapí, že je tam zmíněn Palacký jako autor toho federalistického konceptu Rakouska, že je tam zmíněn jedním dechem Karel Havlíček, ale jsou tam potom někteří autoři, jako třeba Viktor Bauer, který je asi méně známý. Můžeš něco říct o Bauerovi a o jeho koncepci střední Evropy? Brňan, že průmyslník, významné jméno meziválečné doby, už dokonce o něm jsou i nějaké české, myslím, že Mirek Jeřámek o něm něco napsal. Pro mě je zajímavý z toho důvodu, že se snaží jakoby trochu spojit tu palackého koncepci, toho austroslavismu s Herdrem. Že Herder byl takový trošku historický morfolog, ten jeho hodně uhranuval v to pojetí středu, takže on se taky takovou jako biomorfologii snaží začlenit do toho, řekněme, geopolitického myšlení. Pro mě on je velmi sympatický v tom, že přemýšlí o Němci v kontextu Rakouska, že teda ten rakouský Němec nemůže být Němcem, aby fungovala střední Evropa. To je něco, co se mi tam dařilo vysledovat i jinde, že střední Evropa, němčina ano, ale
Němci už opatrně. Jo. Čím více jsou Rakušané Němci, tím méně funguje střední Evropa. Čím více jsou Rakušané, tím více jsou jakoby začleněni do toho kontextu střední Evropy a on o tomhle v těch 30. letech už takhle přemýšlí. Já jsem si vybral několik citátů. První je od známého sociologa, snad je možné říct sociálního antropologa, Ernsta Gellnera, který je také známý historikům svými úvahami o nacionalismu zejména. Tak já bych to přečetl. Kakány je říše založená na dynastii, jejíž kořeny sahaly hluboko do středověku, si činila nárok na nejvyšší autoritu ve střední Evropě i mimo svá vlastní rodinná panství. Byla ochráncem Evropy proti Turkům a zároveň bojovníkem proti reformace, proti kacířům. Sama se nazývala říší apoštolskou. I když ve střední Evropě byl náhodou jeden jazyk dominantní, a byl to ovšem jazyk císařského dvora, nebyla to říše etnická a nepojila ji žádná zvláštní pouta k jakékoliv etnické skupině nebo jazyku. Spíše uvnitř říše existovala určitá etnická dělba práce, nebo by se to možná mělo vyjádřit opačně a říci, že dělbu práce provázela kulturně jazyková diferenciace. Tolik citát z Gellnera, takový typický způsob jeho uvažování. Moje otázka ale směřuje k tomu, co je jádrem té výpovědi, to znamená úvaha o Rakousku, případně Rakousko-Uhersku. Mně se zdá, že pro náš obor, tedy historii, platí, že se Rakousko-Uhersko znovu objevuje, zvláště v té své poslední liberální fázi. Znovu se zkoumá něco, co Josef Pekař nazýval dobou Františka Josefa. Mají to tak podobně i literární vědci? Já myslím, že my jsme si tu vlnu té fascinace odbyli na dvakrát, a sice v 60. letech, kdy hodně literárních vědců a kulturních historiků bylo fascinováno tou pražskou větví, ale i vídeňskou modernou. Ano. Hodně pozornosti ke střední Evropě připoutal Wittgenstein, jako to všechno, co se kolem něho dělo, tak se vlastně zjistilo, že on je odsud. A pozoruhodně i Hitler, protože vyšlo třeba několik vlastně takových monografií o hitlerových vídeňských letech, ano. Ale asi ta největší fascinace byla v 80. letech, kdy se v té střední Evropě vyrojilo strašně moc takových jako literátů, ale skutečně světové úrovně. Česlav Miloš, Milan Kundera, George Konrad, Danilo Kiš. Třeba to jsou ti, kteří potom byli aktivní v těch diskusích. Ano, v těch diskusích. Ono vůbec 80. léta, to je vrchol toho, řekněme, jak se diskutovalo. To je vrchol toho středoevropského boomu, že to tak s plenutím řeknu. A tam bych řekl, že se tomu přivařilo i hodně takových těch akademických debat i za mořem. A pak druhý takový vrchol byl těsně po politických změnách začátku 90. let. Teď nevím kdo, ale myslím, že to byl Tony Judd, který říkal, že vlastně v té době každý chtěl být středoevropanem na nějakou dobu. Zakládaly se časopisy, pořádaly se konference. Bylo možné snadno získat peníze, jenom když se tam dalo střední Evropa, protože to v té době fungovalo. Pak to zase zapadlo za chvilku, za nějakých 5-7 let. Ještě tady mám jeden citát, který je s tebou zmíněného historika Erika Hobsbawma. To, co dnes považujeme za středoevropskou kulturu, většinu z něch 50 milionů habsburských poddaných zajímalo jen pramálo. Kolik z nich mělo své místo v operních domech po celé monarchii. Samozřejmě tato kultura do značné míry ovlivňovala širší vzdělanou střední vrstvu. Ale ona stejně jako střední Evropa už dnes neexistuje. Střední Evropa už neexistuje, možná jen v Budapešti na rozdíl od Vídně z ní něco zůstalo. Původní nositelé této kultury jsou rozptýleni nebo vyvražděni. Německá kultura už od dob výmaru neurčuje tón. Němčina už není lingva franca vzdělanců od Baltu po Albánii a od Voges po Volhu a tak dále. Ale stará středoevropská kultura, pokračuje Hobsbawm, ovšem není zapomenuta, dokonce je stále více ceněna, píše se o ní víc než dřív a mnozí o ní přemýšlejí, dobila svět. Konec citátu. On tady myslí to, co si zmiňoval, zřejmě ta 80. a po případě začátek 90. let. Nebo jak tomu vám rozumět, že středoevropská kultura dobila svět?
Stačí si vzít jenom to, kolik velkých osobností, kolik směrů přelomu 19. a 20. století pochází ze střední Evropy. Je zde ten spomenutý Wittgenstein, jeho analytická filozofie, Freudova psychoanalýza, Husserlova fenomenologie. Vlastně všichni, kteří odcházejí z té střední Evropy, především do Ameriky. No, posléze do Ameriky, napřed se nějak udržují pražský strukturalismus, skvělá, slavná varšavsko-lvovská škola logiku, to všechno je střední Evropa a to pak vytváří jako velká hnízda intelektuální, já nevím, Los Angeles, New York a Canberra a podobně. Ale já bych to trošku otočil jinak. Ona totiž střední Evropa nikdy neexistovala. Já mám dvě metafory na střední Evropu a obě dvě jsou z IT. Ke střední Evropě se nedá připojit online. Střední Evropa je vždycky něco v podkladu, vlastně jako nostalgie po té, co jsme ztratili, nebo snění o tom, co Bůh dá, možná někdy bude. A druhá metafora, střední Evropa je software, ke kterému se nepodařilo vytvořit hardware. Tak od literárního vědce takové metafory. Co se dá dělat? Ty tam máš i nějaké zajímavé obrázky v té knížce. Mě zaujal ten obrázek Kafka na tričku. Proč si ho tam dal, ten obrázek? Já myslím, že to vytváří, dokresluje toho ducha 90. let, takového ducha trochu komodifikace. Víme, že Praha byla po nějakou dobu, se říkalo, že to je totéž, co Paříž v 20. letech pro Američany, že zde vytvářeli své komunity, časopisy si vydávali. A ten Kafka se stal takovým jako vehikulem toho, proč se sem jezdí, jako zažít nějaké rychlé, instantní, tajemno, absurdno, osvícení a teď to na mě padne a ta absurdita a navíc, jako, že tam budeme chodit těmi temnými uličkami, po Pražském hradě se projdu, kousek vedle Týna, kde on bydlel a že to tak bude, že ten Kafka se stal takovým možná jako i turistickým lákadlem. Nehledě k tomu, že ona zase, ta kafkovská móda se také zrodila vlastně až, ne, ona byla dřív v 60. letech, ale ta 90. léta ji také mocně akcelerovala. No a potom tam máš takovou opravdu zvláštnost, máš tam takový slovníček termínů a setkal jsem se tam s termíny, které mě překvapily. Například pojem Wiener Schnitzel, a potom, ten nevím, jestli tam je, ale on se k tomu pojí, něco jako štrůdl. Můžeme říct vídeňský štrůdl, ale můžeme také říct brněnský štrůdl. Tak čemu dáváš přednost? Já se snažím být vegetariánem, takovým, nedělám dusno s tím svým vegetariánstvím, jsem spíš takový sociální vegetarián. Takže dávám přednost štrůdlu, ale jakož Wiener Schnitzel, to je pro všechny časy, bych řekl, že to je značka středoevropská. Jiří, moc děkuji za rozhovor a jsem rád, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání, bylo mi ctí.